Corvette Roadster vom Team Schumann Motorsport mit Testfahrer René Meyerhofer. Gestern war der Motor noch mit Rennbenzin gefüttert. Über Nacht haben das Team von Schumann Motorsport umgebaut auf Ethanol, auf E85, also ein anderer Kraftstoff diesmal drin. Hubraum beträgt hier fast 10.000 Kubikzentimeter und jetzt also mit Ethanol getankt. Tak tady vidíme dneska opět auto, který známe z loňského roku. Ale těm chlapcům podařilo se jim prostě celý motor přemontovat přes noc a jede na ekologický palivo na E85, tak pojďme Smejte se. A v náladě jste, vy? First of the Super Pro ET cars, the yellow Corvette that is standing on the right lane, that is Karl-Heinz Kleider, and he is running a very hot car because he has a new engine in there, and this has 8,5 vteřiny. Ten index uvidíte na pravé tabuli na 200 metrech. It is Frank Richter, also with a blown engine of 8.5. A na levé dráze plněnovaný motorem 8. A teď si teprve takže Karl-Heinz s indexem 8,5 se nám připravuje na start. Z jeho Dodge Viper, v pravé dráze Škoda 130 RS a Jaroslav Sulek. Tyto auta dělí od sebe 30 let a v zásadě dělí i velký rozdíl ve objemech motorů. Dodge Viper má objem motoru 8,2 litru, Škoda 130 RS má oběh 1,3 litru. Now this is a little bit like David against Goliath. Takže tady máme souboj Davida s Goliášem. Ale Škodu 130 RS si pořádně prohlédněte, protože těchto vozů už v tomto originálním stavu v České republice mnoho nenajdete. A Jaroslav Sulek, který je za jím volantem, dlouho závodil v závodech dragstrů motocyklů.